Lily, co hledáš? No, sponzora. Český divák je primitiv, chce jenom komedii, kde se někdo koupe u vody. Oni ani nerozumějí pojmu kultura nebo umění, to je prostě fuj. To je banda nějakých hovat, který stejně nic nepochopí. Tak jo. Já si nechci říct, jako český divák je primitiv, který chce jenom komedii, kde se někdo koupe u vody. Jo? Jako mohl bych si to říct, ty výsledky distribuční to tak jako naznačují, že by to tak někdy mohlo být, ale já tomu divákovi vlastně řeknu vždycky, tak já mu ještě budu věřit. Jako, jo. Samozřejmě narážíme na to, že čím dál méně lidí chodí do kina prostě a tak dále. A hodně lidí si to pustí potom na tom telefonu jako a takhle. No. Ale vlastně se musíte nutit pořád obnovovat tu důvěru v toho diváka. No. Protože jinak úplně jak pak nemá cenu nic dělat. Jo. Když řeknete, že to je banda nějakých hovat, který stejně nic nepochopí, tak to nemůžete dělat. No. Musíte doufat, že tam někde venku prostě je nějaká skupina lidí, která ještě vnímá. Chtěla jsem se vás zeptat, vlastně, co si myslíte o Oscarech, o kvalitě vůbec těch cen? Tak je to komerční cena ve filmovém průmyslu. Přirozeně vznikla v těch začátcích toho filmového průmyslu v Americe, protože to je další show, že? Tak je škoda jako mít filmový průmysl a nemít k tomu tu show. Já myslím, že to asi bez toho nejde. A co kvalita filmu? O tu kvalitu nikdy nešlo. Tam jako best film znamená, že je nejkvalitnější. To je prázdný slovo, to best, to je úplně vyprázdněný. Ale rozhodně to neznamená nejkvalitnější. Teda. No to ano, ale pro spoustu lidí. Já jsem kdysi dělala rozhovor s českou herečkou a ona mi říkala, ale ona má přece Oscara. A já jsem říkala, to ale přece nic neznamená. A většina lidí to tak vnímá, že když má někdo Oscara, že to je prostě vrchol všeho, co lze ve filmu dosáhnout. Musím teda říct, že v Americe v některých těch oborech filmových, když máte Oscara, tak vám to pomůže v tom životě nebo v hledání dalšího zaměstnání, nebo si pak můžete říct vyšší honorář. V některých těch oborech to takhle funguje. U zahraničního filmu ne, ale některé ty profese, pro některé profese je to skutečně podstatný, pro Američany. Ale jako mimo Ameriku to podstatný není. No, já jsem sledoval kdysi, jestli JFK dostane Oscara, že jo? To od Olivera Stonea. Mm. To bylo o atentátu na Kennedyho, úplně fascinující film. Mm. A ten rok dostalo Oscara Mlčení jehňátek, úplně jako průměrný, blbej, jako nějaký horor. Tak jsem si říkal, no, tak to je už fakt jako, ale jako jasně, no, tak svědčí to o té americké společnosti, že si zvolili film, který je o ničem, před filmem, který je o něčem. No, tak. Ale přesně tak jako JFK byl evropský příběh, Mlčení jehňátek je americký příběh. Na čem jste byl naposledy v kině? Ježíš, na čem já jsem byl naposled v kině? Řeknu vám, co jsem viděl naposled na internetu, a to bylo Vice o Dickovi Cheneym. Já se snažím chodit do divadla a vlastně už mě nezbývá mi čas chodit do kina, tak vlastně na ty věci koukám na počítači nebo na televizi a naživo vlastně, nebo když jdu ven, tak jdu do divadla. No. A co říkáte na ten film Vice? Vice je zajímavý experiment. Jednak teda tematicky mě to konvenuje, protože se o toho Dicka Cheneyho hodně zajímám už léta. Mm-hmm. A formálně je to strašně zajímavý, že to kombinuje vlastně dokument, hraný film. Mm-hmm. Je tam ten vypravěč, pak se zjistí, že ten vypravěč vlastně je člověk, který mu daroval to srdce, což je výborný for. Střihově je to neuvěřitelný. To si myslím, že na Oscar za střih to je určitě. Mm-hmm. Jo, pro mě teda strašně zajímavý. Žánrově problematický, ale mám to rád, tyhle věci. Je to výzva. Jako líbil se mi český Hastrman, musím říct teda. Jo, na to, jak to bylo nepravděpodobný, že by to mohlo vyjít, tak to na mě fungovalo. Je to křehký, samozřejmě ta forma tyhle tý balady temný, takový, který na jednu stranu se můžete vysmívat, na druhou stranu ji můžete vzít vážně.
tak je to křehký. Vím, že některý lidi to prostě nevzali a divili se, co tam ten Karel Dobrý dělá, jo. Ale na mě to nějak zapůsobilo dobře. Takže třeba z těch českých bych vyzdvihnul Hastrmana. Máte oblíbené režiséry? No, spíš toho Bohdana Slámu, musím říct, tak asi. No, Oliver Stone mi přestal točit zajímavé věci. Na toho jsem hodně spolíhal, na Stone, ale je starý samozřejmě, no. Tak on točí teď nějaké jako dokumenty o Severní Koreji. A i jsem vlastně ocenil Stone, když dělal takový ty, to Untold History of the USA. Jo, takový ty jako historie vyprávěná jinak. Tak to mi přišlo skvělý. Ale on samozřejmě jako extrémní levičák, pro mě někdy až moc. Jo, takže když pak začne adorovat Fidela Castra, tak já už to prostě jako neskousnu. Zatímco když prostě točil Salvador a vlastně ty samý názory vyjádřil v hraném filmu, tak to bylo pro mě skvělý. Jo. Ale... Což není v Americe moc běžný, ne? Jako režisér levičák, on je snad jedinej. No právě, jako bohatý člověk, úspěšný a takhle jako levicově zaměřený, to je vzácný v Americe. Protože tam v podstatě jako levičáctví tohohle typu se považuje za salonní univerzitní záležitost. Jo, a máte problém vlastně komunikovat tyhle ty názory, když pak přijdete na jakýkoliv večírek do jakoby tý upper society. Váš film Modelář, který připravujete, já jsem se dočetla, že má být o nenávisti, a také o teroristovi, který chce zastřelit Dicka Cheneyho, o kterém jsme se bavili. A proč zrovna viceprezident Spojených států? Já jsem to mezi tím trošku přepsal, takže je to spíš o tom člověku, který hledá spravedlnost a nechce toho Cheneyho. No, my si myslíme, že ho chce zabít a pak je to možná trošku jinak. No. Proč Dick Cheney? Tam jde o tu velkou kauzu, o obžalování vlastně lidí, kteří jsou zodpovědní za Guantanamo, Abu Ghraib a za to vlastně kolosální mučení nevinných obětí. A do toho spadá teoreticky asi 20 nebo 21 nejvyšších představitelů americké administrativy za Bushovy éry, takže i Bush vlastně. Čili tam jeho cílem vlastně toho hrdiny je obžalovat tyhle ty lidi ze zločinu proti lidskosti, což se dá udělat i z Čech. Takže to je takový jako donkichotský boj vlastně toho hlavního hrdiny, který teoreticky je možný. Vy teoreticky můžete u českého soudu obžalovat George Bushe za to, že vydal určitý směrnice, kterýma porušil ženevský konvence, což se stalo. A samozřejmě není to moc pravděpodobný, že si ten obecní soud pro Prahu 1 předvolá George Bushe, ale teoreticky by to možný bylo a to je na tomto krásný. A tohle je takový Don Quixote, tenhle ten člověk, který se o to snaží, protože mu někdo podobným způsobem zahynul, příbuzný jeho holky v Izraeli a tak dále. Takže s tím má nějakou osobní zkušenost s lidma, kteří byli takhle vlastně zmizelí prostě do těch věznic. A je to terorista nebo není? Není, to není terorista, to je Krištof Hádek. Je to snílek vlastně, je to člověk, který hledá tu pravdu a hledá ji důsledně a pak zjistí, že to samozřejmě nejde, no. A rozhodne se udělat něco jiného. A Dick Cheney je podstatný, protože to byl jeden z těch klíčových zločinců vlastně v té administrativě. Byl to viceprezident v té době, byl přímo zodpovědný za vydávání směrnic, které vedly bezprostředně teda k porušování lidských práv. On a vlastně Donald Rumsfeld byli ty hlavní strůjci toho teroru. V tom filmu Vice, o kterém jsme se bavili, ten Bush je ukázaný jako takový pasivní prvek. Myslíte si, že to tak bylo opravdu? Z té literatury, kterou kolem toho čtu, se zdá, že teda to hlavní slovo kolem toho Iráku měl skutečně Cheney s Rumsfeldem a že Bush měl jakoby pasivní úlohu. No tak v Americe ten prezident má obrovský pravomoci a já bych ho z toho nechtěl jako vyvazovat z té odpovědnosti. Tu odpovědnost má absolutní. Jo. Jako poukazovat na to, že byl prostáček, nebo tak to asi není úplně přesný. No. Jako je to jednodušší člověk evidentně, ale to neznamená, že nebyl zodpovědný za ty rozhodnutí, které dělal. A v jaké jste teď fázi s těma přípravama?
My teďka jsme tak v půlce obhlídek, prostě obhlížíme, obsazujeme. Takže budeme točit od května, čili jsme tam, kde bychom měli být. Mm-hmm. Takže peníze už máte na film. Přesně tak. Jaký bude mít rozpočet ten film? Je to takový ten standardní rozpočet mezi těma 25-30 miliony korun. Jo, což to je klasická. To je dneska vlastně klasika. Částka. Pokud chcete točit jakoby tou standardní technologií, že ještě máte osvětlovače, zvukaře a tak, na nějaký lepší kamery, tak vlastně tohle to je ten spodní okraj, kam se jako dostanete finančně. Když máte míň peněz, tak už musíte něco z toho obětovat a točit trochu jiným způsobem, víc jako partizánsky. No. Já jsem se vás chtěla vlastně zeptat na to financování. Vím, že to je otázka spíš na producenta. Já jsem i producent, čili to je na mě otázka správná. Vy jste producent. A můj kamarád, no, my jsme založili firmu 0,7 km Films a s kamarádem, s kterým se znám od 5 let, jsme založili firmu, protože právě jsme zjistili, že už v tom financování není marže pro toho producenta. No. Čili se dobře ptáte na financování, protože ano. Jsem taky producent. Super. Já totiž mám pocit, že se na ten rozhovor podívá spousta mladých potenciálních režisérů. Jo. A přece jenom ty peníze jsou velmi důležité pro vznik filmu. To ano. Pojďme jim dovolit nahlédnout pod tak, tu pokličku. Přesně tak, pojďme se bavit o penězích konečně. A kolik jste získali peněz od fondu? Český fond. To asi nebude nějaká interní informace, takže vám ji můžu říct. Dokonce je to na stránkách. Čili jsme získali 7 milionů korun od fondu. Chtěli jsme 8, získali jsme 7. Mm-hmm. No, tam je nějaký pravidlo, že by to nemělo být víc než 50% rozpočtu. Mm-hmm. To jsme splnili. A dávají vám to potom v nějakých 4 splátkách. Mm-hmm. Ta poslední je po vyúčtování. Říkal jste, že ten film bude stát 25 až 30 milionů. No. Kde vezmete těch zbylejch 18 milionů, jestli dobře počítám? To financování naše je velice průhledný a my jsme dostali od Moravského fondu, vlastně z města Brna a jeho Moravského kraje. Peníze dostali jsme od Pražského fondu. Peníze dostali jsme od České televize, jednak věcné plnění nějaký, jednak nějakou hotovost. A pak je tady ten systém takzvaných vratek. To znamená, že až 20% investovaných peněz se vám může vrátit něco jako DPHčko v podstatě. Což je důležitý, to jsou takzvané pobídky. Jak se tomu říká. Takže tam můžete vlastně 20%, o 20% všechno tohle můžete navýšit o 20%. Jo, díky těm pobídkám. A už jste skoro tam. Aha. A máte třeba nějakého sponzora, vyloženě komerční subjekt? Nějaký? To ne, zatím se tam nikdo takový neobjevil, asi ani možná formou nějakého barteru, možná s někým jednáme, ale já mám takovou zkušenost, že sponzoři mi nedávají větší peníze. To jsou maximálně, to jsou třeba stovky tisíc. Můj kamarád, producent, který před pár lety žádal fond o peníze pro svůj debutující film, mi říkal, že vlastně, když se podává přihláška na ten fond, tak se záměrně ta částka píše vyšší, protože všichni chtějí přece jenom dostat víc peněz od toho fondu. Je to běžná praxe, dělají to všichni producenti, když žádají peníze? No, já bych řekl, že lehce se to navíc, že to je praxe běžná. No. Ale protože všichni zase už vědí, kolik co stojí, tak se to nemůže přehánět. No. Jako takový ty doby, kdy Jakubisková žena řekla, že točí pohádku za 300 milionů a natočila ji za 30, to už si myslím, že není možný dost dobře. Tak vy pak samozřejmě děláte audit normálně na konci, že to vyúčtujete úplně do posledního halíře. Po tom, co to natočíte, že tam se přesně zjistí, kolik to stálo. My jsme to nějak moc nenavyšovali, no jak vidíte, chtěli jsme 8, dostali jsme 7, těch 8 vycházelo z nějakého, u té české televize tam samozřejmě je to těžší, protože ty vám dají vždycky mnohem méně, než jste chtěli. Jo. A ten můj kamarád, který nikdy neměl zkušenost s filmem, pracuje ve farmacii, tak on říkal, no ale když jsme po nich chtěli jako 8 milionů, tak nemůžeme teď jako se spokojit se 4. Že jo, to by vypadalo, že jsme podvodníci,
Já říkám, ne, to prostě musíme vzít, cokoliv nám dají. Prostě. Oni mají monopol na to vysílání. Prostě tady to jako neplatí, že si nemůžeš vzít míň, než si chtěl. Prostě to je, on byl úplně naivní v tomhle tom. Když ten film stojí 25 milionů a máte 20, začnete točit? No, to je vždycky ta největší otázka, kdy uděláte takový ten green light, jak se říká, že kdy to jako rozjedete opravdu, i když vám něco schází a vždycky trochu schází. Když máte, když to stojí 25 a máte 20, tak si myslím, tak to nerozjedete. Ale když máte 22, tak už jo. Myslím si, že ten schodek by neměl být vyšší než 10-15%. Tak je důležité, že do toho vstupuje i distributor nějakým vkladem, což jsou jako reální peníze, které se většinou vyplácí jako první zpátky. To je takzvaná minimální garance. U nás je to teda Falcon. Kolik třeba dá peněz? On si spočítá, kolik na to může přijít lidí a vlastně by zvolí vlastně tu krizovou variantu, což u nás je nějakých 60 tisíc diváků, jakoby ta krizová varianta, a podle toho zvolí nějaký ten distribuční rozpočet. Takže tady se pohybujeme okolo nějakých 2,5 milionů vkladů. Z toho třeba 1,5 půjde do distribučních nákladů. Tam je samozřejmě pak taková ta hranice, kdy se ještě vyplatí dát film do kin, jo, což je třeba, já nevím, 20 tisíc diváků. Pak už se vám to skoro ani nevyplatí šířit v těch kinech, když máte pod to. Mm-hmm. To znamená, že v létě je nerozumný dávat film do kin. Oni mají různý pravidla, no, že léto je blbý, světový šampionát ve fotbale blbě, jo, když je moc sněhu, tak je to blbě, když jde nějaký americký blockbuster, je to blbě, takže oni mají spoustu jako pravidel, kdy je to blbě, no. Ale většinou se netrefí. Tak to... nějaký americký blockbuster je tam vždycky, ne? Vždycky právě, no, vždycky se udělá hezky někdy a vždycky někdo vyhraje ve skoku na lyžích a oni řeknou, no, tak. A lidi mají radši sport prostě než tu kulturu. Takže všechno je vlastně nepřítel té kultury. Takový natáčení, kde se ještě něco odehrávalo, kromě toho natáčení, naposled vlastně byl asi rok Ďábla, což je nějakých 16-17 let, tak to bylo poslední natáčení s historkama, který si pamatuju, že opravdu jsme se báli, že třeba Karel Plíhal nedorazí na natáčení, protože jsme zjistili, že má fobii z lidí. Aha. A obsadil jsem ho tam, on to jako přijal a pak mi někdo řekl, no ale on, že ho uteče. Já říkám, proč by utíkal? On říkal, no, protože on má jako regulární fobii z lidí. Kolik tam je lidí? Já říkám, on má tak 30-40. Ježišmarja, to Karel nezvládá ani 3 lidi. Jako. A my jsme pak pozorovali Karla, jako kdy a oni říkali, to on pak uteče, zmizí a už ho jako nikde neseženete. On jako, prostě fakt zmizí. Jako. Tak jsme ho tam pozorovali prvních pár dní, jestli jako, jak to na něj působí. A pak a ono se mu tam hrozně zalíbilo. A my jsme říkali, nevadí ti ty lidi. A on, no, jako, to jako jo, ale zase mi vyhovuje, že mi říkáte, co mám dělat. Jako, tady si sedni, čekej, tady jdi, teď tě odvezou. A to. Akorát on furt navrhoval, že bude jezdit na plac a z placu vlakem. Jsme točili různě za Prahou nebo po celé republice. My jsme říkali, ne, Karle, u filmu se ty lidi vozejí autem. A on, a to je škoda, to já přijedu vlakem. A trval na tom, že bude jezdit vlakem. A ta představa, že Karel jde vlakem na plac, jako mě samozřejmě traumatizovala. Tak jsme ho nějak pak přemluvili, že bude mít řidiče, ale to taky chvilku trvalo. No. Jess Coleman měl výbornou historku, hned první natáčecí den jsme točili v nějakém hotelu na Smíchově, kde nás jako nechali točit skoro zadarmo, hrozně hodný byli. Výtahová scéna, Jess Coleman potká Karla Holase ve výtahu, kde hraje na housle jako výtahová muzika. A Jess byl v té době na drogách, přijel do Prahy, že ho, jako divoch, a hodně kalil prostě. A do toho jel nějaký drogy, ale asi různý, protože měl takzvanou fotografku u sebe, což byla holka, která mu dávkovala ty drogy. On říkal, to je moje fotografka. Jsme říkali, my máme fotografa. On, no je, to je ale moje fotografka. Jako. A ona mu jako, samozřejmě to jako nějak míchala. Asi tam byl pervitin, si myslím určitě, kokain tam byl určitě taky. Nevím, co ještě, jo. A on zapomněl prostě ten koks v tom hotelu, v tom pokoji. A sakra.
hned ten první natáčecí. Takže jazz volá do produkce jako I forgot something in the hotel room. Jako co something? Jako no, the stuff. A to, jako ty věci jsem tam zapomněl, jako od té fotografky. A my jako kurva, že tak to budou v tom hotelu myslet, že to je provokace, že to budou muset jako nahlásit a to tak. Tak produkční tam hned jel jako svižně a oni to našli, ale nehlásili, to bylo jako hezký, no. V poslední době se točí hodně historických životopisných filmů. Měli jsme Tomana, Lídu Bárovou, Masaryka, Hovor z TGM. Teď jste vlastně zmínila toho Zátopka a ještě se chystá film Havel. Já jsem se podívala právě na ty webovky a jak Havel, tak i Zátopek získali po 15 milionech korun. Mm-hmm. A chci se zeptat jednak na ten trend, proč se točí tolik životopisných filmů podle vás? No, řekl bych, že na té autorské úrovni ty lidi se rádi opřou o nějakou existující osobnost nebo o nějakou látku, o nějakou pravdu, jo? O nějakou realitu. Takže tam si myslím, že pro ty autory je to lákavý tím, že můžou zpracovat něco, co už jakoby trochu existuje. Já si totiž začínám myslet, že to je trochu kalkul ze strany těch autorů. Ale ukázalo se, že na to chodí i diváci, třeba v případě toho Masaryka masově, že jo. Lída Bárová taky byla masově navštěvovaná, čili to jako podporuje tu představu o tom, že to může být ne výdělečný, ale dobře navštěvovaný. A pak vlastně ten systém, že se navýšily ty peníze v tom, ty grantové peníze v tom balíčku, vlastně se navýšily oproti tomu, jak to bylo před 10 lety, je tam prostě trojnásobek peněz, tak to umožňuje prostě i mít trošku větší rozpočty, no. Nej. Ale myslíte, že to je kalkul v čem? Já si myslím, že to je kalkul ze strany těch autorů jednak v tom, že ví, že to dostanou takhle vysoké částky od fondu, protože je evidentní, že fond podporuje právě takovéto filmy. A taky je to kalkul právě, protože lidi rádi chodí na tyhle životopisní filmy. No, to není kalkul, že byste věděla, že na to dostanete hodně peněz od fondu. Ono to prostě je dražší, ten film, protože většinou to jsou retro filmy, že odehrávají se prostě, já nevím, od války až po 70. léta. Takže když dáte retro film, tak samozřejmě je to všechno dražší. Musíte tu ulici prostě zastavit ten provoz, vyměnit auta, sundat antény ze střech. Jakoby, že když dáte válečný film, tak to je prostě drahý, ty exteriéry, a všechno je drahý. Takže protože je to drahý, tak oni dostanou toho fondu vlastně adekvátní část a ta je vyšší než u toho filmu ze současnosti, ale to vychází z toho rozpočtu, který je vyšší. Prostě. A mýlím se, když si myslím, že fond upřednostňuje takové ty filmy v podpoře? Já bych je z toho nepodezíral, myslím, že ne. No, mně totiž přijde hrozně zvláštní ze strany autoru, když my žijeme teď v 21. století a kam se podíváme, tak je nějaký problém. A oni vůbec jakoby nereflektují ten problém a točí nějaký prostě životopisný film, který mě osobně třeba absolutně nezajímá. Jasně, může to být útěk jako před realitou nebo snaha řešit jakoby historický témata, který už, kde už máme nějaký odstup. No, ale já jsem dělal, že Ztracení v Mnichově, jsem se pokoušel o mnichovský téma jiným způsobem, teda formou jako současného filmu, filmu ve filmu. To téma vůbec tady zpracovaný jako nebylo, že jo, nebo bylo tak jako okrajově. No a myslíte taky si, že to je ten eskapismus, jako že nechtějí? No pro mě to eskapismus nebyl, protože já jsem se pomocí toho chtěl vyjádřit k současným otázkám, to znamená jako k tomu, že žijeme v nějakém mýtu, který jsme si sami vytvořili, nebo proč milujeme mýtus o tom, jak jsme špatní. Jo. Ale uchopil jste to tak, že to reflektuje ten náš současný problém. Ano, no, ale já jsem trošku jiný autor než většina autorů tady, takže si myslím, že proto jsem to uchopil nějak jinak. No. A většina autorů asi zůstane u té fascinace nějakou historickou postavu. Ty autoři v ní vidějí něco, co má přesah do současnosti. Většinou oni to vidějí a nedokážou to tam přenést na to plátno nebo do toho scénáře. To si myslím, že většinou tak je.
že někdo dělá o Masarykovi, píše, protože palčivě cítí, že tam něco souvisí s tím dneškem. Jo, akorát se to tam pak nedostane. Byl pro vás film Ztracení v Mnichově terapii? Ne, to ne, to nebyla terapie, to byl jako velmi komplikovaný zrod i produkční, vlastně zase velmi komplikovaný myšlenky. To byl vlastně nejsložitější příběh, jaký jsem kdy psal, jaký jsem kdy režíroval, jaký jsem kdy promýšlel. A pro mě to byla nejvíc ze všeho jakoby služba té knížce a taky takový jako popis toho filmového průmyslu nebo takový jako láskyplný pohled na ten film, jak se dělá. Myslíte si, že to téma je opravdu, opravdu se dostalo vlastně do toho českého genu a že z toho máme opravdu komplex? No, evidentně z toho nějaký komplex máme, což jsem pochopil i v těch debatách s historikama, který o tom vlastně vědí všechno a přesně si vybírají to, z jakého úhlu to chtějí vidět, tu událost, ačkoliv vědí, co se tam přesně stalo, tak máme z toho komplex a navíc ještě máme nějakou radost z toho, když si můžeme připomínat své neúspěchy, což je zajímavý. Ale Petr Pithart říkal zajímavou věc, nebo psal to v knize, že u nás vlastně se dělá politika uměleckýma prostředkama. Jo, že vlastně my směšujeme umění a politiku a v umění člověk musí být morální, ale v politice nic takového neplatí. V politice prostě vyhrává silnější. A my tím, jak to všechno mícháme dohromady, když to řeknu zjednodušeně, tak vlastně my máme někdy radost z toho, že jsme sice prohráli, ale byli jsme ty morální. Hmm. Jo, a to je český takový osud, to Rusové nemají tohleto prostě. Ale ani Poláci to nemají. Jo, jako prohráli, čestně jsme prohráli, čili jsme vlastně vyhráli. Ne, prostě jsme prohráli. Jako, na tom nic není jako čestního, že jsme... Jo, to, jako politika, tý je úplně jedno, kdo jak byl čestný nebo nebyl. Tam se měří jenom to, jestli jste vyhrála nebo prohrála tu válku, to je jediný. A když jste vyhrála válku, tak po válce můžete vyprávět o té válce svýma očima, že? Protože dějiny píšou ty vítězové. My jsme ty poražený vždycky, ty jako ty lepší, ale ty, co prohráli, a kterým pak není jako dáno psát ty dějiny, protože prostě prohráli. Že? Vy jste chtěla, aby ten film vyvolal celospolečenskou diskuzi. Říkal jste o tom v rozhovoru, což se vám asi nepodařilo. Podařila se taková omezená půl společenská diskuze. Myslíte si, že to ještě přijde, ta diskuze? Já myslím, že jako diskuze o tom filmu nepřijde. Diskuze o Mnichovu asi mohla vrcholit, když bylo 70. výročí. Ale jako myslím si, že ta diskuze sem patří. Něco se rozhýbalo, tak jako minimálně jsme oslovili nějaký studenty historie třeba. A dělali jsme nějaký debaty s nima. No. A minimálně teda třeba se někdo dozvěděl, že existuje Jan Tesař, prostě jako historik, který byl dlouho vlastně na okraji zájmu. Ale samozřejmě nevznikla celospolečenská debata. Vy patříte k autorům, které do svých scénářů, ať už jde o film, nebo o divadlo, nebo o seriál, vždycky projektuje svůj vlastní názor. Přímo do těch dialogů. Proč to ostatní nedělají? Vidíte, tak to asi beru nějak osobně, tu tvorbu filmovou. Je to možný. Teďka u toho dalšího filmu, tam zazní několik receptů na život zase. A některý jsou ze mě, některý nejsou. Chtěl bych, abych tam zazněl přesně takovýhle názory, různý, ale zase velice osobní. No. Tam někdo třeba tvrdí, že nehlasuješ v parlamentu jako volbama do sněmovny, ale hlasuješ penězma. Tím, co si kupuješ, tak hlasuješ vlastně. Když máš víc peněz, můžeš účinně hlasovat vlastně. Hlasuješ pro ty firmy, které vyrábějí to zboží, nebo nehlasuješ, že si to nekoupíš vlastně. Že to je to skutečné hlasování, vlastně to je ta tržní demokracie vlastně, že ovlivňuješ to zboží vlastně těma penězma vlastně. Ale já nevím, teď já se dívám na Most, že jo, teďka od Petra Kolečka, na ten seriál. Líbí se vám to? No jasně. Jo, já mám rád tenhle způsob fabulace a Kolečka mám celkově rád. A není to ten způsob fabulace až moc klišovitý? To ne, on je šílený. A ono se to vyvine ještě někam určitě šílenic, ale já to mám rád. Ono to spíš jakoby někdy nesouvisí úplně s tou psychologií těch postav, ale mě to nevadí, protože je to zábavný a já ho zatím cítím. Prostě já vím, že to napsal on a cítím tam prostě to jeho
sportovní přístup k tomu, že on je hodně jako sportovec vlastně. Já ho tam vidím zatím a je mi to příjemný, že tam toho autora cítím. Jo? A tam některé ty dialogy právě jsou jeho, bych řekl. Jo? Jakoby to, co on si myslí. Já jsem viděla jenom první díl a takhle nadšená jako vy jste, jsem nebyla. Jo, jsem viděl 4, tak uvidíme. Jak máte ve Ztracení v Mnichově, že vlastně hlavní herec, hlavní postava má pořád ty alergie na všechno, to se vám stalo? No, já jsem točil několik let vlastně s Karlem Rodenem, jo. A ten měl alergie na všechno možný. Čili to jsem tam do toho takhle překlopil trošku, když jsme dělali tu terapii, jsme dělali 3 řady terapie, čili já jsem s Karlem prožil nějakých 250 dní na place, jo. No a to bylo furt něco, jo. A to začala ta třetí série, že jo, jsme začali první natáčecí den, Karel luxuje koberec, jako jo. Tak jo, tak koberec, prostě rekvizitáři koberec, Karel luxuje a teď Karel, ty mě to nějak jako prostě tady jako, nějak mě to já jsem otek a teďka ty začal do toho šťourat a to a najednou Karel jako oteklej a tak alergie asi na roztoče nebo co, tak co jako, teď začal mít alergii na ty potahy toho auta, kde ho vozili, jo, takže teď jako speciální čištění toho auta, kterým vozí jako Karla, teď ten řidič, jestli není tak jako, jestli nejsou ty roztoče v tom řidiči, jako který ho vozí, jo. Prostě úplně začala takováhle jako nádherná eskapáda, během pár dní to nějak jako pominulo. No, ale teď jsme všichni našlapovali kolem toho Karla, jako, takže, že bacha roztočí, jako. Jo, takže pan Roden má alergii na ten seriál? On měl asi alergii na ten seriál, akorát se to jakoby takhle řeklo se, že to jsou ty roztoči. No, točil třetí sérii, že jo, a už toho měl dost. My jsme mluvili o tom, co se točí v Čechách nejvíc, to jsou ty životopisní filmy, nebo já aspoň mám ten pocit. Jo, já to je hrozně, já to úplně na to Nebo jo. Si to nemyslíte? Není to trend? Ale jo, asi jo. Ne, uznávám, že jich přibylo. Za poslední leta, že jich přibylo, uznávám. Takže to můžeme pojmenovat jako trend. Okay. Můžeme takhle pojmenovat, co je trendem v Hollywoodu momentálně? Ježiš, to já vůbec netuším. Víte co, já jsem jediný trend zaznamenal, že jakoby ubylo těch amerických nezávislých filmů. To, co se nazývalo tím independent film, to byly takový ty filmy s rozpočtama třeba, nevím, okolo těch pár milionů dolarů, který byly někdy strašně zajímavý, jak právě začínal takhle Tarantino z Reservoir Dogs, že ono, prostě tyhle ty jednoduchý filmy, kde ty prachy dáte za herce, ale jinak je to levný, tak to jsem si všiml, že už nějak nevzniká v té Americe. Že oni nějakým způsobem si zlikvidovali tu tvůrčí základnu těch filmařů, který byli schopní fakt jako přinášet úplně inovativní věci. A najednou je mi to hrozně líto, že tam nic takového není. A je dokonce v Polsku festival, a ten se věnuje, ten má celou takovou sekci jako amerického independent film, a snaží se podporovat ty nezávislí filmaře a třeba jim platí i postprodukci v Polsku. A takhle prostě, aby vůbec Roman Gutek to vede. Aby jako vzkřísili americký nezávislý film Poláci, protože si dobře uvědomujou, že odtamtud kdysi vlastně pocházelo nepřeberné množství nápadů a talentů. Jo, a to, jak to ty Američani sami si zlikvidovali, to je hrozný. Že se oni vrátili opravdu k tomu do it yourself, jo. Takový to do I, why or die, prostě, co říkali vždycky, jako, což bylo heslo toho hudebního neprůmyslu, že si lidi sami doma natáčeli desky a teďka si takhle točí ty filmy fakt za ty prachy rodičů. Jo. Vždycky mi přijde legrační, jsem se bavil s nějakou holandskou herečkou, která je v New Yorku a říkala, mám roli, super, ale musím sehnat dodávku. A já říkám, proč dodávku? A ona, no ne, aby jsme mohli vozit světla, že jo. Když seženu dodávku, tak mám roli. Jako za zadara, samozřejmě hraju, ale jako když seženu ještě k tomu dodávku, to, což by bylo super, protože já seženu tady od známýho zadarmo, že jo. Takže takhle, jako. Já mám pocit, že v tom mainstreamu převládá takovej ten puberťácký trend, že se točí hodně vlastně filmů, kdy se převádějí komiksové postavy na plátno a vždycky je to nějaký blockbuster.
A filmy jako třeba Star Wars, mám pocit, že formují naší představu o tom, co je dobro, co je zlo, nebo představu našich dětí o tom. Myslíte si, že to je dobře nebo špatně? No, problém u toho amerického filmu obecně je, že je opravdu násilný. Jo? Že jednak vy se máte ztotožnit teda s násilnou postavou, ani nevíte často, proč ta postava tak jedná, a často operuje ve světě, který má nějaký zvláštní pravidla a není to ten reálný svět. A to vychovává ty lidi teda nějakým způsobem. No. A samozřejmě bylo strašně zajímavé tyhle ty filmy začít jako cenzurovat u nás. Jo. Což ta Amerika běžně dělá, když tam vyvážíte vy film, tak oni vás cenzurujou, že se na to dívají nějaký komise. Sem to vlastně nefunguje. Jak to cenzurujou v Americe, evropský film? Tam, když chcete něco vydávat nebo tam něco chcete prodat, tak se na to dívají vlastně komise, které určují, jak to je, jak je to s tou dostane to ten rating vlastně. Ale v Americe přece nehrajou evropský filmy. No, oni tam vůbec nehrajou. No. Tam jako když exportujete, kdybyste ho tam chtěla prodat, tak ty jednak musíte splnit nějakou takovou tu conformity nebo něco, že jste se nedopustila jakoby krádeže v tom filmu, že jste nescizila jiný umělecký dílo, musíte ho pojistit vlastně ten film proti nařčení, že něco vykrádá. Mm-hmm. To je poměrně drahý, ta pojistka. A pak dostanete ten rating taky, no, a ten rating je formou cenzury, jako klasický, že? Že oni, když vás odkážou jako do té oblasti toho RK, jako do těch 18 let, tak to znamená vlastně dost výrazný omezení toho, kdo na to může přijít a kde se to může promítat. Myslíte si, že se to dělá kvůli tomu, aby se nějak ochránil ten jejich americký trh, který je jakoby přesycený vlastní produkcí? Oni mají geniálního diváka. V podstatě americký divák je strašně otevřený, nadšený divák, jo, který konzumuje nadšeně cokoliv se k němu dostane, a oni si ten trh chrání, ten klenot vlastně toho diváctva. Mm-hmm. Oni si chrání, protože ho chtějí vytěžit sami, no, logicky. Vy jste mluvil v jednom rozhovoru o tom, že máme invazi amerických příběhů u nás a že bychom měli chránit vlastně ten svůj evropský příběh. Myslíte si, že právě chrání ten svůj americký příběh tím pádem? Ne, oni to vůbec takhle nevnímají, oni prostě dělají biznis. Mm-hmm. Jo? Čili oni vlastně redukujou, oni ani nerozumějí pojmu kultura nebo umění. To je vlastně nepřeložitelný v té americké angličtině. Ale mají pojem art house. Art house cinemas, no. No, no, no. Ano. To jsou jakoby ty umělecký kina. Jako, no, nebo tam, kde jdou ty umělecký filmy vlastně, no. A to je pro ně vlastně jako hanlivý označení, že art house cinema, to je prostě fuj, jo. To je to tam, kam dáte ten evropský film, jako no. A každý velký město by mělo mít ten art house cinema, jo. To je prostě jako něco okrajovýho, prostě, no. Čili art house znamená okrajový vlastně, jo. Ano. No a jaký je ten náš evropský příběh? Můžete to nějak vysvětlit? Jakoby nějak, já jsem to kdysi se snažil příklad? Vysvětlit na příkladu jakoby nízký a vysoký kultury. Ta kultura se dá dělit na nízkou a vysokou, nebo jak se tomu říká. Jo, a ta Amerika jede jednoznačně prostě na té nízké kultuře. To znamená ztotožnění se ne s tématem nebo s příběhem, ale s hrdinou. Jo. Jakoby taková ta absence hlasu autora, jo. Absence té individuality toho tvůrce, jo. To jsou ty základní znaky. Snaha vlastně jakoby šokovat, snaha dráždit to oko, spíš než tu duši, než to srdce. Oni někdy dráždějí to srdce taky vlastně, jo. Takže když to zjednodušíme, tak evropský příběh je ta vysoká kultura a americký příběh je ta nízká kultura. Samozřejmě všude se objevuje všechno, ale Amerika tím, že vlastně jakoby nerozlišuje mezi tím a jede masivně jakoby tu masovou nízkou kulturu a ještě ji masivně exportuje, tak vlastně snižuje úroveň té kvality těch filmů po celém světě. Mm-hmm. Jo? A bylo to markantní samozřejmě tím, když začala vysílat televize Nova prostě,
tak se to sem úplně vyvalilo vlastně. A sami Američani, kteří tady žili, byli šokovaní tím, na co se Češi vlastně dívají najednou v televizi, na jaký americký brak. Protože oni před tím brakem vlastně utekli sem, jo, na začátku 90. let, ty Američani. A najednou on jakoby dostihnul. Oni říkali, tady už jsou stejné sračky v televizi jako u nás. Jo. A je to tak. Jako. My jsme byli nádherně chráněni vlastně tím východním blokem, tou železnou oponou před demokracií, bohužel, ale taky před americkým brakem. No. A ten se naplno vyvalil teďka. Já vím, že to asi není reálný to regulovat, ale bylo by to zralý na regulaci, tohleto. Ta regulace, co vím, tak funguje ve Francii, kde oni mají velmi chytrý systém, díky kterému ve francouzských kinech polovina všech filmů je francouzských a ročně si tam vyrobí 10x víc filmů než u nás. Prostě to tak jako vyšperkovali ten vlastní systém, který vlastně chrání vlastní kinematografii. Proč to nemáme my? Proč to nejde udělat tady? Protože tady si nikdo neuvědomil v parlamentu, že je to potřeba udělat. Tady byl pokus, to, co se dělo třeba v Polsku, když filmový fond zaplatí kinu projektor digitální, který stojí 3 miliony korun, tak v Polsku říkali, my jim zaplatíme ten projektor, ale chceme s nimi uzavřít zároveň smlouvu, že budou promítat tolik a tolik amerických filmů, ale tolik a tolik evropských taky. Mm-hmm. Čili my nechceme jim zaplatit digitální projektor, aby promítali jenom americké filmy. Mm-hmm. A ve chvíli, kdy my dáváme tomu kinu takovouhle investici, tak můžeme s nimi uzavřít nějakou smlouvu. Že? Ať je to 50-50. U nás, když jsme tohleto navrhovali, tak Grant říkal, my nejsme subjektem, který by mohl uzavírat smlouvy podobného typu s kinama. A měli pravdu, ale jenom částečně, protože ten systém se měl nastavit tak, aby právě oni mohli uzavírat takovýhle smlouvy. A protože když někomu dáte takhle drahou hračku, jako je digitální projektor, který samozřejmě slouží k vytváření zisku amerických distribučních firm, tak je právě na místě stanovit ty podmínky trošku jinak. Tomu docházelo třeba, nebo dochází v té Francii, kde jsou si toho vědomí. Ale my si tady nejsme vůbec vědomí těch souvislostí. Tady nikdo přesně nepomenoval ani to, jak škodí americký filmy té populaci. Jo, nebo videohry prostě, nebo jako ty výzkumy asi existují, ale nejsou nějak veřejně přístupní, nebo se málo popularizují. Nebo se to tak spláchne s tím, že to je jakoby ta modernita, jo, nebo že to jsou ty technologie prostě, nebo to, ale to se nedá takhle zobecňovat. Jsou to konkrétní případy prostě toho, jak vám na ten domácí trh a do té hlavy prostě někdo furt něco se snaží prodat a nabušit to. Není to tak, že ten příběh už je natolik globalizovaný, že nemůžeme rozdělovat mezi evropským a americkým příběhem? Já si myslím, že dokážu rozlišit evropský a americký příběh. Když jsem tady zmiňoval nebo nezmiňoval ten Paddington 2, tak já tam poznám, že to je anglická pohádka. Tím, jak je napsaná, jaký má odstup, nadhled, jo, tou absencí nějakých klišé. No a myslíte si, že nastane situace, kdy ten příběh se jakoby globalizuje? Protože když se nebudeme chránit, tak automaticky... No to je americká představa přesně, že příběh je jenom jeden. Oni mají patent na to, jak ho psát. A celý svět má vlastně rozumět příběhu tak, jak je vystavěný po americkém způsobu. Jo, čili... Oni vlastně ještě, když expandovali na asijský trh před pár lety, že skutečně se to stalo opravdu globální s tou digitalizací filmových kopií, tak oni ještě jakoby zjednodušili ty věci. Že? Většina věcí, co teď se jako celosvětově distribují, jsou fantasy prostě, nebo pohádky pro dospělí, nebo jak to budeme nazývat. Jo? Čili oni i rezignovali na takový jako velký závažný filmy, co dřív točil prostě Oliver Stone nebo tyhle lidi. Tak tu páteř jako toho průmyslu tvoří vlastně pohádky pro dospělí. Honza Svěrák to říkal někde hezky. Já myslím, že to byl on, kdo říkal, že se budeme za pár let divit a budeme vzpomínat na dobu, kdy se do kina chodilo ještě na filmy pro dospělí. Jo? A myslím si, že to je přesný. Já jsem od malička střílel z klasických luků, jako Indian, že? Normálně. A pak mě to zajímalo technicky a ke kladkovému luku, což byl ten
zvracem se dostal vlastně, když jsem byl po druhý v Americe v roce 90, tak jsem šel někam prostě do zbrojního obchodu se podívat na zbraně a tam najednou visely kladkový luky. Já jsem znal normálně ty klasický, ty longbow nebo ty recurve, ty olympijský takzvaný ty. A ten kladkový najednou to tam má ty dvě kolečka, že jo, ty kladky. Tak jsem to zkusil úplně jako, že jo, tam ten for je v tom, že čím víc to natahujete, tím to jde s nás. Jo, že mi pak páčí, má to tři tětivy prostě. Ale. Takže vy jste byl v klasickém obchodě se zbraněmi? No jasně, no to mě fascinuje, že jo, ale ne, jako nestřílím z palných zbraní. Koupil jste tam jenom luk? Koupil jsem luk, bylo to někde, tenkrát to bylo někde v Oregonu, koupil jsem luk ve výprodej, takový starý prostě, oni tím lovějí, to byl jako lovecký, nebyl to závodní terčový, ale lovecký. A nekoupil jsem šípy, že jo, pak jsem to tady prostě scháněl, vůbec to nešlo sehnat, tak jsem si dělal do toho šípy a do toho asi nemůžete udělat šípy, to má takovou razanci, že to prostě jako rozstřelíte ten šíp, jo. Takže vám to visí doma na zdi. To jsem pak daroval nějakému známému a koupil jsem si potom 96, když jsme byli zase ve státech, tak jsem koupil už jako fakt pěkný, taky z druhé ruky toho Hojta, no. A to mám dodnes. To se vůbec nevypíná, to furt máte napnutý, ono to má nějaký přepětí, to nějaký karbon, prostě ocel, jako high-tech, 20 let starý luk, když se na něj podíváte, tak to vypadá, že to je prostě nejmodernější výrobek pořád. Hmm. Jako ty auta stárnou, ale ty luky v podstatě z 90. let dneska vypadají pořád úplně špičkově. Hmm. Potřeboval jste na to povolení v Americe, na ten luk? V některých státech paradoxně jsem na to potřeboval povolení a já si pamatuju, že ten první luk, ten druhý už byl v pohodě, to jsem rozložil, dal jsem to do batohu, ale ten první, tím, že jsme převáželi autáky na takovým tím driveway systémem, že vezete cizí auto, protože na vlastní nemáte, tak jsem to koupil v Oregonu, převez jsem to právě do Filadelfie, někam na východní pobřeží, tam jsme odevzdávali auto, vzal jsem luk a šel jsem normálně do vlaku, že? A tam je to zakázané, jako na východním pobřeží, všude to mít, jako. Takže ty lidi říkali, jako, jednak se mě báli všichni, že mysleli, že jsem šílenec a tenkrát tam byli sami šílenci. A když jsem s tím přijel do New Yorku vlastně vlakem, tak to bylo dobrý, to ty lidi jako vyklidili pole úplně. Ale naštěstí mě nikdo nezatknul, pak mi někdo říkal, to je na velkou pokutu nebo na zatčení přímo. Jsem třeba sledoval film Wall Street, že o tom, jak se, jakoby, jaký nepravosti se dějou na Wall Streetu. No a to je film, který zůstal klasicky na půl cesty, že? Který tvrdí, že v nižších patrech Wall Streetu dochází k určitým nepravostem, hlavně mezi lidma, který teda šňupou kokain. A pak jakoby samozřejmě přijede ta FBI a všechno to vyřeší. Jako jo, a to je samozřejmě absolutní lež. Jako jo. Takže to je taková ta pseudopolitická záležitost americká, že oni jakoby otevřou nějaký téma, který je kontroverzní, teď ho jakoby se ho zmocnějí, jakoby to nějak vyřešejí a vyřešejí ho tak, že vlastně vůbec nejdou do hloubky a nejdou nikam dál. Jo, takže zůstanou úplně na povrchu, vyčerpají to téma jakoby komerčně a tím ho znehodnotí pro ten film. Takže protože jako dalších 5 let zase nikdo ve Wall Streetu točit nebude. Takže je to pseudopolitika spíš v těch filmech. No, jako americký, jako Hollywood nemůže řešit jakoby do hloubky americkou politickou krizi. Jo. To prostě z podstaty věci nejde. Že Hollywood celý patří jako velkému korporátu. Že? Ty hollywoodské studia se prodaly v 70. letech těm velkým hráčům. Jo? Takže velký bankovní ústavy vlastně Hollywood, nebo velký ropný společnosti vlastně hollywoodské studia. Takže jako, to je celý propojený finančně. To. Tam jako já nevím, jestli Paramount ještě patří Gulf and Western, nebo už zase prodali jinám, jo? Ale to je prostě běžní studia sami sobě nepatří. Oni jsou součástí nějakého jako entertainment department, nějaký velký jako korporace, kromě Disneyho teda. No a jakoby, tam jako z podstaty není potřeba jakoby kritizovat ten systém, protože oni jsou součástí toho systému. Oni ho můžou kritizovat jenom do té doby, pokud se to jakoby komerčně vyplácí. A velice povrchně. Tam je, jako v literatuře je to zajímavější, si myslím, že tam dochází k tomu paradoxu, že Bertelsmannovi, což je třeba obrovská korporace, se vyplatí vlastně vydávat i literaturu, která kritizuje prostě systém. Jak to? Protože se jim to prostě vyplatí, protože ten trh na to je. Jo?
Takže tam je to zajímavější třeba, ale u hollywoodských studií tam ani nedochází k nějakému střetu názorů, si myslím, protože ta produkce mainstreamová je prostě plytká, jako myšlenkově, politicky. Kdyby vám nabídl hollywoodský producent točit svůj film v Hollywoodu s hollywoodskýma hercema, prostě s hollywoodskou produkcí, což se evropským režisérům skoro nestává, šel byste do toho? Myslíte můj scénář nebo jejich scénář? Váš scénář. Jo. No, můj scénář, to by se skutečně stát nemohlo. Určitě bych do toho šel, no jasně, to by byla legrace. Koho byste obsadil z těch hollywoodských herců? To nevím, to by si, no asi nějakého neherce bych zase obsadil. Nějaký lidi, kteří nikdy nehráli. Zase bych šel bych proti tomu, no jasně. Oni by mě asi nutili do nějakého, do nějaký tváře, nevím. A kdybyste musel obsadit nějakou superstar? Jako třeba Willema Dafoe, abych právě obsadil třeba rád, no, když jste ho zmínila. No, Harvey Keitel pořád je můj jako miláček. A z žen? Nemám, obsadil bych nějaký, ale nějaký zpěvačky asi nemá, nevím. To by byl asi film, kde by ženský nehráli. Jste sexista? Jsem, ale vůbec o tom nevím. Podvědomě se to prostě objevuje. Myslíte si, že podvědomě je každý muž sexista? To ne. Některý ty ženský fakt milujou. Ne, já zjišťuju, že mám třeba slabší ty ženský role v tom, co píšu. A vždycky na to dojde řeč ve střížně. Teďka v té minulé hře divadelní, v té molekule, konečně mám jako silnou ženskou postavu, nebo dokonce dvě. Jo, a to je výjimka. A přinutila mě k tomu ta realita, že to vlastně vznikalo na základě nějakých reálných událostí a tam ty ženy figurovaly, tak jsem k tomu byl přinucený, ale jinak já ty ženský mám v tom scénáři teďka, co budem točit v tom modeláři, tam jsou tři ženy, jsou to vedlejší role prostě, no. Je to zase chlapský film. Vy jste neměl v životě nějakou silnou ženu poblíž? Ne, možná to je naopak, že mám silnou matku, naopak. Tak možná to jako potlačuju, já nevím. Aha. Třeba Lars von Trier, tak ten má jenom vlastně ženy. Ty hlavní hrdinky jsou vždycky ženy. No, a on měl taky silnou matku. Ten bude mít nějaký jiný traumata, no. Ale no, jaký, teda to mě zajímalo, no. V divadle často herečky pláčou před premiérama. To se děje nějak pravidelně, aniž by k tomu byl důvod. To je takový zvyk. I tady to bývalo. Teď ne, na té poslední nikdo neplakal, ale tady se plakávalo taky. Klára Milíšková. Plakávalo se. No, Klára třeba nějak měla pocit, že se to má, že se to tak dělá, tak občas jako plakala před premiérou. I před komedii. No jasně, ne, jako na zkouškách, na posledních technických zkouškách, pár dní před premiérou, ty holky byli v takovém jako zvláštním stresu, no zvláštním rozpoložení, že často tak jako pustili slzu. Přirozeně. No, oni třeba tvrdili, že to bylo kvůli tomu, že jsem jim něco řekl špatně, nebo, jo. Ale to nebyla samozřejmě pravda, no. Potřebovali si zaplakat. Takže ty emoce nějak potřebovali. Emoce nějak potřebovali pustit ven a to se v divadle dělá, no. Mám rád filmy, které chtějí změnit svět, jsou ambiciózní a myslí to se mnou vážně. Je to pravidlo, kterým se řídíte i ve vlastní tvorbě? Je to tak, snažím se mít ambiciózní projekty. Jak to pak dopadne, to ať lidi posoudí sami, ale ta snaha tam vždycky je. Jak jste říkal, že se nejste úplně jako klasický český režisér, mně právě přijde, že točíte často nekomfortní témata. Možná říkáme český scenarista, no. Protože režisér nejsem vůbec, ale že nejsem klasický český scenarista. Vaše témata jsou často nekomfortní, možná až nepříjemná. Nekonformní. To taky, ale i nekomfortní. Myslím si, že Mnichovská dohoda je pro mnoho lidí nepříjemný téma. Je to možný. Nebo nepopulární téma Dostojevský. Vražda otce, takový krásný téma. No a proč to děláte? Proč máte potřebu se tak jako vymezovat? No protože pro mě ty témata jsou extrémně důležitý. Nejenom, že pro mě nejsou nepříjemný nebo nepopulární, ale pro mě jsou naléhavý, použiju to slovo, a potřebný a důležitý. Tak proto já si napřed zvolím vlastně to téma. Nebo když začínám něco psát, tak začnu s nějakým nápadem, ale pak hned vlastně se snažím pomenovat to téma a
to je pro mě na tom to skoro nejdůležitější. Proč tedy konkrétně ta vražda otce, proč ten Dostojevský? Proč vás to zajímalo? No to je jakoby absolutní zločin. No. A tak to Dostojevský je geniální v tom, že vlastně konstruuje příběh, kde pod vaším vedením ideovým, že jo, primitiv spáchá vraždu. No, tak to je perfektní, samozřejmě. Jo, a to se jakoby může stát komukoliv z nás. I když tady nemáme toho Smrďakova, tak, jak jsem říkal, odpovědnost intelektuála za teorie, který hlásá. Vy patříte ke kritikům kapitalismu, což je u nás v postkomunistickém prostředí skoro až tabu. Já jsem nedávno četla... Kritikům toho extrémního současného korporátního kapitalismu. Ano, ano. A já jsem četla nedávno váš rozhovor a četla jsem diskuzi pod tím rozhovorem a spousta lidí vám vyčítalo, že vy jakožto umělec, režisér, scenárista, který natáčí filmy vlastně ze státních peněz, nemáte právo se vyjadřovat, kritizovat kapitalismus. S tímto názorem se setkáváte často? To je přece úplně absurdní názor. Samozřejmě, že je, ale mě by zajímalo... Ne, ani se s ním často nesetkávám. No a to asi ty lidi si pletou, co to je kapitalismus, co to je stát, co to jsou státní peníze. Já teda jednak netočím za státní peníze, ale i kdybych točil, tak přece to je právě ta regulace, po který já volám, že? Jako abyste měla v nějakým systému grantovým nějaký peníze na tvorbu filmovou třeba, tak musíte ten systém nějak regulovat, že? Vy musíte prosadit zákon, který stanoví, že 1,5% příjmu z reklamy komerčních televizí půjde do toho balíčku. 1,5% příjmu z té reklamy. Mm-hmm. A to 1,5% za to, to my pak dostáváme jako příspěvky na ten film. To je nějaká regulace, která upravuje ten systém. Kdyby tam ta regulace nebyla, tak by ten systém, ten svobodný tržní kapitalismus, nevracel vůbec nic. Že? Mm-hmm. Já volám po tom, aby ten systém byl opravdu regulovaný. A musí být, jinak se to úplně vymkne. Ale jenom představte si, že 150 milionů je teda 1,5%. No. Když říkáte, že netočíte za státní peníze, tak myslíte, že peníze z fondu jsou peníze daňových poplatníků? No nejsou právě, no. A či to jsou peníze? Teďka posledních pár let tam stát dorovnává nějakou částku, ale teď jsem to vysvětlil, že to jsou peníze, které nuceně platí komerční televize 1,5% z příjmu, který mají z reklamy. Mm-hmm. Čili oni mají 10 miliard korun z reklamy ročně a z toho milostivě dají těch 150 milionů korun. Čili to je opravdu zlomek. Jako, když si představíte, kolik oni z té reklamy mají, samozřejmě bojovali zuby nechty, aby to nemuseli platit, to 1,5%. Teď poslední dobou grant jakoby zase navyšuje ze státního rozpočtu, tam nějaký peníze jdou, ale je to otázka posledních pár let. Myslím, že je správně, aby tam byly peníze státního rozpočtu, jako jo, tam mají být. Jo. Samozřejmě, já naopak jsem příznivce toho, aby víc peněz se dávalo na kulturu a na umění, ale spousta lidí to tak nemá. Myslí si, že prostě přispívat na umění, přispívat na kulturu, přispívat na film, to je něco naprosto absurdního a věřte mi, že si to myslí jako mnoho lidí. Je nevím, to... proč si to myslej, no, protože když se přispívá na dálnici, tak je to v pořádku a přispívat na kulturu je špatně, nevím proč. No protože oni po té dálnici jezdí, když to do divadla a do kina nechodí, tak možná proto. Oni si to neuvědomují, ale jako dívají se na tu televizi, každý se na to dívá, jo. Oni mají představu, že to vzniká nějak samo, nebo já nevím, jestli to tam nějak jako generuje, že to nějak vzniká v jejich obrazovce, já nevím, to představím. Protože to je jedno, když tam jde americký film, tak stejně ho někdo musí koupit, že? Oni ho tam vyrobili, tady nám ho prodali, my jsme ho museli nějak jako zaplatit, že? Když ho tam vysíláme, za to vysílání, že? To jako za všechno musíte nějak zaplatit, já nevím. Petře, jako posloucháte hudbu? Nebo vůbec, jestli posloucháte hudbu? Hudbu poslouchám hodně. Mix všeho možného. Teď prostě poslední dobou třeba i jako Kata, Adama Svatoše, prostě takže i rap vlastně nějakým způsobem.
ale snažím se, jako klasiku taky poslouchám, a to těžiště je v nějaký kytarový muzice, v takovém takzvaném big beatu prostě, nebo v něčem od 60. let do současnosti. Objevil jste něco nového na české hudební scéně? No, teď jsem nic neobjevil. Snažím se docházet do nějakých klubů pořád ještě, pokud existují, a něco tam objevovat. Většinou to jsou ne objevy, ale lidi, kteří zase existují dlouho a jenom najednou třeba vyplavou na povrch. Jo. Jako Muchu jsem objevil prostě po dlouhý době, kdy už existovala samozřejmě brněnská zpěvačka, interpretka a tak, no, ale já nevím, já třeba chodím na Strahov, jo, do Sedmičky, a tam objevuje takový kapely, který, já nevím, Sexuální devianti, jako perfektní kapela, ale jako ne moc lidí je zná, třeba rok nehrajou pak, jo. Pravidelně chodím na Záviše, abych si tak jako tu lidovou tvořivost, tu lidovku českou nějak jako osvěžil v té vulgární podobě. A on naživo je strašně zábavný, musím říct. Pořád jsem věrný samozřejmě těm svým, jako té trojici Vysací zámek, Mňága až Džorb, Čechomor, tomu jsem jako věrný. Naštěstí všichni pořád existují, což je prýma. Ale no a teďka zase, jak chystám ten film prostě na léto, tak zase hodně poslouchám ty Rusy, no, ten ruský big beat 90. léta. Takže tam, jak jsem říkal, Janku Ďagilevu poslouchám, kterou nikdo nezná prostě. Tak já jsem tady vlastně takovej člověk, který šíří ruskou kulturu i mezi Rusama. A čím to je? Zpracoval Dostojevskýho? Teď ruskej big beat? Tak jako ruskej big beat je skvělej, a tam takový to vzepětí jako tvůrčí, ke kterému došlo v 90. letech po tom převratu. To bylo neuvěřitelný. A ten Západ to vůbec nereflektoval samozřejmě. Jako západní novináři si toho nevšimli a u nás taky nikdo, ale to byla doba, kdy prostě mi novináři ruský vozili mraky muziky, když někdo přijel a vždycky přivez prostě 10 CDček a všichni byli skvělí, jo. Já tenkrát na Autobus Pampilus prostě. Ale vy jste mi neodpověděla na otázku, čím to je? Čím to je? Proč? Čím to je, že já poslouchám Rusy, nebo... To šíření ruské kultury vůbec. No. Což je v českém divadelním prostředí přece jenom dost nepopulární záležitost. No, my jsme si nějak Rusy bohužel spojili s tou ruskou politikou a s ruskou invazí, jo, ale to bych odděloval, ale myslím si, že jsme natolik chytrý a natolik o Rusku víme dost, abychom dokázali oddělit teda Putina od Bulata Okudžavy. Vy jste říkal, že vás psaní filmových scénářů neuživí a že vlastně musíte žít skromně z divadelních tantiemů. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli práce na seriálu Terapie vylepšila vaši finanční situaci. To ne, tak tím, že oni neplatí tantiemy, že jo, HBO, tak jakoby... Na tom opravdu nezbohatnete, no. Já v televizi, když točím, tak dostávám jako vyšší honoráře režijní než na HBO, takže tam je to takový udržovací. Kolik? To mám určitě ve smlouvě, že to nesmím říct. Tak je to třeba za jeden díl víc než 50 tisíc nebo míň? My jsme tam díl točili 2 dny, to je určitě míň, no. Víc než 30 nebo míň za jeden den? To je míň, no to je jasný. Míň. No, to je půlka. A děláte ten seriál kvůli penězům? Tu Terapii? Ne, mě zajímalo zase to téma. Jaké? Spověď prostě, no. Intimní spověď mezi lidma. Já totiž, když jsem koukala na ten seriál, tak jsem necítila ten vás, jakoby. Ty poslední, třetí sérii jsem psal toho Marka Taclíka, toho chlapíka, co ztratil paměť. Tam mě poznáte, si myslím, v tom. Že to už byl původní scénář můj, že tam to byly taky adaptace vlastně cizích textů. Že? No a je těžké se vlastně pracovat na něčem, co není úplně vaše? Pro mě to nebylo těžké, protože si myslím, že to bylo skvěle napsané od těch Izraelců. No, tak tam to těžké nebylo. Že já jsem fakt respektoval a s úctou jsem k tomu přistupoval jako k věci, která je výborně vymyšlená, výborně napsaná. No, mě ten seriál vůbec nebaví. Já nevím, čím to je. To se vám neděje. Jako musíte najít zálibu v tom, že to je jakoby trochu pravda, ale zároveň trochu stylizovaná. No. Že od toho očekáváte jako opravdu 100% pravdu, tak Terapie to není.
Takže Česká televize, já jsem se vás na to chtěla zeptat, jestli platí víc Česká televize nebo HBO, takže i česká veřejnoprávní televize. No, v mém případě platí Česká víc než HBO. Mimochodem, překlad HBO do češtiny znamená domácí tržby. Jo? Home box office znamená domácí tržby. Nebo domácí pokladna, podle toho, jak si berete. No. Tak bych řekl, že domácí tržby platí méně než Česká televize. U té ztráty paměti, to téma zpracováváte docela často, nebo párkrát jsem to zaznamenal. Čím vám je to téma tak blízké? Nevím, jak to na mě dejchlo už kdysi dávno. Tak je to vděčný, já mám rád takový ty losery, že jo, ty lidi, kteří jsou na tom nějak špatně celkově. Když vám odejde paměť, tak jste na tom špatně. No. Tak jeden z těch dobrých průvodních jevů toho neúspěchu je ztráta paměti. Bojíte se toho? Bojím, no. To je jasný. Podle vaší divadelní hry Dubbing Street vlastně vznikl i velmi povedený, podle mě, seriál. Bude druhá řada? No, druhá řada myslím, že nebude, protože asi je zbytečný. Jednak jsme zbourali to studio. Jednak je zbytečný vlastně vstupovat po druhý do stejné řeky. No, ale je fakt, že teda s Terezou Voříškou furt chodíme jako kolem sebe, že bychom něco udělali, jo. A vidíte, spíš... tam na konci ten krásný kopec na tu Prahu. Že oni spolu žijou, no. Tak mohlo by to být po letech, že se neužil léčí z toho vztahu s tou Voříškou, kterou měl. V terapii. Je úplně vyhořelý. Prostě ona mu asi tisíckrát zahnula za ty dva roky. Jo, tak by to mohlo pokračovat, no. No a proč ta beznaděj? Nebo já jsem, ono je to vlastně komedie, ale já jsem cítila takovou úzkost. To podnikání malý český vlastně skončilo nenávratně, no. Úplně jsem se s tím ztotožnila. Mně se líbila ta nostalgie, jak jsme vlastně nostalgicky se dívali na to 11. září. Jako ne jako na tu tragédii, která to tenkrát byla, ale jako na nostalgii vlastně, jo. No, to končí vlastně nostalgickou tragédií. Tím zbourají to malý studio a tam těm zbourají ty dva velký věžáky v tom New Yorku. Čím si vysvětlujete ten seriálový boom, který nastal před lety celosvětově? No, on nastal celosvětově. V Americe určitě nastal tím tou cenzurou, která panuje ve filmovém průmyslu, a najednou ta kabelová televize, hlavně kabelová, byla svobodnější v tom kontentu, v tom obsahu. A tam bylo zvykem, že vlastně televize vysílá kvalitnější věci, odvážnější, ano, jo, než ten film. A pak to postupně zřejmě přešlo i sem, kde ten film u nás byl odjakživa vždycky svobodnější než v Americe, tak vlastně ta televizní tvorba tady byla jakoby druhořadá, jo, tady to bylo úplně opačně. A teď se vlastně poslední leta vyrovnává ta televize a film. Vlastně už znamená to taky příchod nových kamer, samozřejmě lepších kamer, že už nepoznáte, co bylo točené pro televizi, co pro film, ty kamery jsou stejný. Jo, už se netočí na film a digitál, prostě je to jeden kvalitní digitál a tak. A ty televize tím, že zvládají vlastně ty seriály velký objemy, jako hodně minut, jo, tak dokážou najednou jako přivábit toho diváka líp než do toho kina. No. Na čem jste byl v divadle, co vás nějakým způsobem zaujalo? Jako loni jsem měl fakt zážitek asi největší s tím SVJčkem, s tím společenstvím vlastníků, co dělal Jirka Havelka. Tam jsem jako cítil silný zážitek. A nejenom proto, že žiju v domě, který teda jako nemá SVJčko, protože se ho vůbec nepodařilo ani založit. Tak to je jako ještě na další divadelní hru. Že se nedomluvili. No, tam to vlastně většinová majitelka bojkotuje už 15 let a vlastně se to nedá založit, když to... No, čili já žiju jako v úplném extrému, ale tohle to je krásný obraz společnosti, tahle ta hra. A ten konec, že tam vidíte ty lidi, kteří se hádají o nesmyslech vlastně a tahají do toho tu minulost a svoji sexuální orientaci a všechno. A na konci přijdou ty dva lidi a říkají, my to za vás vyřešíme, jak vás tak pozorujeme, podepište nám tady prázdní papíry, my si do toho pak jako doplníme ty smlouvy, to už je jedno, my to za vás všechno uděláme a všichni jsou happy, jo. Tak to je česká společnost, no. Prosím vás, vyřešte to za nás někdo tady, my si s tím vůbec nevíme rady, jako. Tak to byl zážitek číslo jedna, no. Pojďme ke knihám. Jo. Tři knihy, které by podle vás měl přečíst každý člověk. Jako, já...
A to mám dobrou historku. Já jsem kdysi se pokoušel o tenis, hrát tenis a měl jsem trenéra, takového mladého kluka. A já tak normálně čtu, jako přečtu, já nevím, 40 knížek za rok nebo tak. Ne moc, jako a on říkal, člověče, já moc nečtu. A já říkám, no a co čteš? A on, no ne, já jako nečtu moc a já jsem, člověče, asi přečetl jenom 2 knížky za život. A já říkám, jaký? A on říká, no, Honzíkovu cestu a životopis Agassiho. Znáš to? A já říkám, no, ne, Honzíkovu cestu a životopis Agassiho, ne. A on říká, to je skvělý, to si musíš přečíst, jako jak to, že to neznáš. Takže já bych řekl, že tyhle 2 knihy určitě, tedy jako životopis Agassiho by všichni zřejmě měli číst. Honzíkovu cestu taky. 3. nevím, asi Švejka, nebo nevím co. A vážně? Ne, vážně, jako 3 knihy, které by všichni měli přečíst. To je těžký, jakmile buď začnete číst, nebo bych s tím ani nezačínal. No tak já nevím, tak cokoliv, od Dostojevského, od Michela Uhlenbecka bych tam taky něco dal. A já nevím, Kurta Vonnegata. Přemýšlíte někdy nad budoucností divadla jako umělecké formy? Přemýšlím často a mám pocit, že divadlo přežije, že přežívá poměrně důstojně. A jak dlouho ještě podle vás takhle bude přežívat? No podle mě úplně do nekonečna. To divadlo prokázalo velkou flexibilitu, existuje už zhruba 2500 let a myslím, že ty věci, které dlouho trvají, mají šanci ještě dlouho trvat do budoucna. Ten film, který mu je dneska zhruba 100 let, samozřejmě tam takovou jistotu nemám. Tam je možný, že to za pár desítek let skončí. Ale nějaká forma asi záznamu obrázku zůstane. Jo. Ale jestli to budeme nazývat film, to nevím. Ale divadlo je tak pestrý, že vlastně tady bude vždycky. A vždycky to bude taková marginální záležitost? Anebo... Divadlo je úplně zásadní společenská záležitost. Vlastně ono se to nezdá, ale to prostupuje tou společností. A u nás teda obzvlášť v divadlech se odehrávají důležitý historický zvraty, jako třeba během revoluce nebo během 60. let, ale už dlouho nic zásadního. No, ale jakoby ten systém českých divadel je zásadní a zásadně kultivuje tu společnost. Jo? Ať si o tom myslíme, co chceme, tak to, že existuje kvalitní český divadlo na mnoha úrovních, prostě to od loutkovýho po Laternu magiku, činohra, opera, prostě, že tohle všechno existuje jako divadlo, čili jako místo, kde nějaký herec něco předává živě publiku, tak to tu společnost prostě kultivuje. Kultivuje to nějaký pocit sounáležitosti, už to, že tam jako jdete, kultivuje to jazyk, kultivuje to myšlení, všechno. A to se nedá vůbec jako opomenout. Říká se, že u nás chodí do divadel zhruba 7% populace, což je vysoký číslo. Jo, jsou to lidi, kteří chodí opakovaně, čili oni udělají několik milionů návštěv jakoby těch divadel za rok. A myslím si, že to je hodně, 7%. No je to přece jenom taková sváteční záležitost, to divadlo, že člověk jde jednou za čas do toho divadla. Mladé lidi do divadla skoro vůbec nechodí, je jich strašně málo. Já chodím do divadel, vídám tam mladí lidi. Jo, já myslím, že my, Německo, Polsko, Francie, že to jsou prostě divadelní země. Mm. Že to funguje, Rusko taky. Jo. Rusko je teda problém, že neradi platí tantiemy a tak dále, jako, ale je to prostě divadelní národ. Jo. Rusko je teda extrém, tam si prostě i mladí lidi dodnes jsou schopni citovat prostě klasiky. Jak přivést víc mladých lidí do divadla? Já myslím, že tenhle takhle problém nestojí. Tady jde o to, jak nejlépe financovat divadla, nebo jak pomáhat divadlům, ale ty mladí lidi přijdou do divadla jednak jako diváci automaticky, anebo tam přijdou i jako tvůrci často, že jo? Tím, že založí nějaký spolek nebo soubor. Jo, a zrovna teda Praha je dobrá v tom, že cokoliv tady uděláte, jakýkoliv počin, tak ty diváky seženete. Ptám se spíš, jak jsme se bavili o těch pubertálních filmech, tak
Hollywood myslí na to, že pubertální publikum je velmi aktivní. Jasně. Ale nemám pocit, že by se na to myslelo u divadla. No, tak když ale vezmete třeba Petra Kolečka, tak jeho divadelní hra Federer Nadal, což je vlastně tenisový utkání, tak tam prostě chodí pubertáci a řežou se a sválí se smíchy po zemi, že? To je jako, ten na to myslí. Jo, politický kabaret třeba, jako to prostě přivábí mladí lidi. Jsou různý formy divadla, no. Problém jsou u některé oblastní divadla, prostě na oblastech, publikum a tak dále, no. To by jako bylo na nějakou další osvětu a nějaký další jako převýchovný program. Ale zrovna Praha je na tom dobře, jako obecně divadlo na tom dobře je. Ztracení v Mnichově nebo Knoflíkáři? Knoflíkáři. Divadlo nebo film? Divadlo, to je jasný. Lars von Trier nebo Steven Spielberg? Spielberg. Jakou schopnost byste chtěl mít? Odpouštět. Pochybovat je projevem slabosti nebo síly? Jednoznačně síly. Vaše nejlepší vlastnost? Cílevědomost. Vaše nejhorší vlastnost? Závist. Kdybyste chytil zlatou rybku, která splní jedno přání, jakékoliv, co by to bylo? To by byly ty zdravotní věci. Asi jako... Už to je to nejdůležitější, si myslím. No. Jo, čili bych to směroval někam jako na uzdravení a tak. V sebe? Ne. Lidstva? Ne, lidí nějakých konkrétních. Čeho si v životě vážíte? Já si vážím přátelství, nějaký věrnosti, prostě nějakého prostoru, který kolem sebe mám. Čeho se bojíte? No, tak budoucnost. Ne, bojím se ztráty nějakých tvůrčích schopností asi. Co pro vás znamenají a na jakém místě od jedničky do deseti jsou pro vás peníze? Tak 8. Na jakém místě je sláva? Sláva tam bude tak na 6, si myslím. Jídlo? Jídlo, no to je těžký, to tam vůbec nepatří, to může být 10, že jo, samozřejmě. Jako někde mezi tím asi, no tak jako, a tak to bude taky 8, dejme tomu, no. Co je na prvním místě aktuálně? To jsou prostě ty tvůrčí schopnosti, si myslím, no. Váš vzor? Jako v čem myslíte? V životě. Tak jo, já se často vzor srovnávám s tátou, no, nebo Štíkem, jako. Je to kliše a je to tak, no. Potkáte-li se s Bohem, co mu řeknete? To bude nějaký světlo, ne? To asi nebudem komunikovat verbálně. Já bych byl zklamaný, kdybych mu mohl něco říct. To asi doufám, že to bude neverbální komunikace. Děkuji za rozhovor. Vy jste nám nic nepřinesl do soutěže, ale vymysleli jsme teď na místě, že nám, nebo nám ne, že darujete 2 lístky do Davidského divadla někomu, kdo napíše absurdní historku. O nevěře. O nevěře. Tak jo.